Veleno, já jsem teďka viděla moji kmotřenku, paní Kateřinu, a musím říct, že ta proměna, která proběhla, je naprosto neuvěřitelná. Já tu ženskou vůbec nepoznávám. Co všechno jste jí dělali? Tak my jsme vlastně paní Kateřině provedli něco jako rekonstrukci obličeje bez operace. To znamená, do čela trošku botoxíku, do vrásek, kterých měla bohužel hodně a hodně hluboké výplně. A potom jsme ji vyliftovali obličej kombinační technikou, jednak speciální výplní Redexis, a potom jsme to dotáhli mezonitěmi. Aha, takže žádná operace, žádná narkóza, nic. A ty mezonitě, bolí to? Trošku to může bolet, ale zatím nám nikdo neutek. Ne, je to jenom tak, že to štípne teda? Štípne to jako při odběru krve, podle toho, jaký druh nití se dává. Jo. Snažíme se o lokální anestezii, aby ten klient to vydržel. No a prosím tě, tak já když vidím, jak se tak krásně změnila paní Kateřina, vypadá vyspalé o 18 let mladší a tak, nebylo by něco pro mě? Chceš zpátky do školky? Nechci do školky, ale připadám si unaveně. Neměli byste tam něco? Tak pro tvoji věkovou kategorii snad bych doporučila aplikaci Regenplasmy, což je novinka ze Švýcarska, která krásně zregeneruje pleť a budeš vypadat svěží, odpočatá, spokojená. Výborně, Regenplasma. A ty, budu v dobrých rukou. Dobře, děkuju a strašně gratuluju výsledku. Paní Kateřina je neskutečně krásná. Tak moc děkujeme a kdyby si dovolila. Tak, takové malinké poděkování za nás. Děkuji moc a hodně štěstí. Děkuji.